Zdravím všechny potrhedy, diváky, divačky, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A dnes vás vítám v televizní soutěži, no respektive v internetové soutěži na stránce BuzzFeed, protože dneska se podíváme na Harry Potter, chcete být milionářem. Já mám tuhletu soutěž rád jak v české, tak v zahraniční verzi, dělal jsem sám fotbalovou verzi na svůj vlastní druhý YouTube kanál a dneska jsem si našel tady na stránce nějaký, jakoby, nechci říct simulátor, ale prostě verzi tady této hry pro Harry Potter svět. Jsem docela zvědavý, jak se mi to bude dařit, upřímně trošku se bojím, že budu bojovat s angličtinou, protože upřímně moc neznám ty pojmy angličtině u Harryho Pottera. Vždycky jsem to valil česky, takže tam asi nějaký problém může nastat. Nicméně si celkem věřím, že bychom mohli vystoupat až tady po těchto schodečkoch až na vrch milionu. Ale nevím, jestli je to reálné, to se samozřejmě všechno dozvíme. Začínáme otázkou za 100 dolarů, což je škoda, že to nejsou galeony teda, protože to bychom na tom měli lépe. What is Voldemort's real name? Jaké je pravé jméno Lorda Voldemorta? V češtině to teda není Tom Marvel Riddle, je to Tom Royal Riddle, ale v angličtině tohle to samozřejmě vím, takže tady se ještě určitě trefím. Takže tady jsme uspěli a jdeme na druhou otázku. Který rok studenti bradavické školy skládají Owls jsou doufám ovce? Jakoby česky. Ne, počkej. Owls jsou... jsou asi NKU. Owls jsou podle mě NKU. Tohle je trošku problém, jak se potom teda jmenuje... No, doufám, že jsou to teda... Doufám, že je to NKU. Jo, dobrý. Tady jsem se nebyl úplně jistý, protože ovce se skládají v 7. ročníku. A nevím, jak je to anglicky teda. To upřímně nevím. Tady mě to na začátku zmátlo, to jsem říkal, ta angličtina bude trošku problém místy. Ale zatím to dávám. What kind of wood was Harry's first when made out of? No to vím. Jen nevím. Je to podle mě cesmín, ale vůbec nevím, jak se to řekne anglicky. No sherry to není, willow je podle mě vrba, holly anebo yew. Já doufám, že není proti pravidlům, když si vygooglím, jak se řekne anglicky cesmín, to teda upřímně jako fakt nevím. Cesmína je holly, takže je to holly, nevím, co je yew teda, tím pádem se podíváme, co je tis, aha. Já myslím, že to bylo z cesmínového dřeva, doufám. Yes, haha. Otázka za 500 dolarů. Které z těchto míst se nenachází v Prasinkách? Kavárna Madame Pacinkové tam určitě je. Chroptící chyše také. Zonko's Joke Shop je podle mě u taškáře. Nejsem si teďka úplně stuplistý. Ale zmrzlinářství Floriana Fortescuea je 100% na Příčné ulici. Tady si jistý jsem asi nejvíc ze všech těch otázek zatím. Takže tady máme správně. První záchytný bod, jak by řekl pan Čech, který tým Fanfrpálový je rovnej oblíbenější. Tohle vím taky, jistě jsou to kudlejští kanonýři, takže Chadley Cannons bych předpokládal, že to jsou, protože Windburn Wasp jsou Windburnské vosy, za které hrával Ludov Pitlone, Kenmar Kestrels ani nevím a Holyhead Harpy jsou Holyheadské harpy, s kterým tuším... Ne, ta fandila Tornádům, čo, ale Holyheadské harpy tam hrála ta Gwenok Jonesová, což byla nějaká ta bývalá studentka Horáce, jak říkala, ale určitě jsou to kudlejští kanonýři, takže máme první záchytný bod. Kdo se jako první úspěšně vloupal do Gringotovy banky, tak buď to může být Gribhook, Quirinius Quirrell, Harry Potter nebo Hermiona Grangerová, tak je to jasné, je to Quirinius Quirrell, protože to bylo na počátku prvního dílu hned, až poté se tam Harry s Hermionou a s Gribhookem vloupali, ti jsou vlastně, ti všichni by byli těmi druzími, tak druhými teda, tak asi je to správně vyskloňované, vyčasované, já nevím, češtinsky jsem na tom špatně. Ale Quirinius se Quirrella víme. What is the cursed necklace Draco buys from Borgin and Burks? Z jakého jako materiálu je vytvořený ten náhrdelník, který Draco koupil od Borgina a Burkse, jak se ho pak dotkla Katy Bellová, tuším. Buď jsou to garnet, nevím, opály, rubíny a Turko, taky nevím, co to je, ale myslím si, že byl opálový. Myslím, že ta kapitola se dokonce jmenuje Stříbro a opály. Takže já si myslím, že je opálový. Yes!
kolik, a teď si nejsem jistý, doufám, že nuts, nebo nuts se to asi čte, are in a sickle, což si myslím, že to je, kolik svrčků je jeden galeon, to je jeden srpec. A já si myslím, že je to určitě tak, že jeden galeon je 17 srpců a jeden srpec je 29 svrčků, takže já doufám, že si to pamatuju správně a že nuts jsou ty svrčky. Yes, dobrý tyjo. What year is the Whomping Willow planted? Ježišmarja. Ale typl bych si 1971, protože to musí být tak zhruba 20, jo. Když nastupoval Lupin do školy, nebo 1981 určitě ne, 1961 určitě ne, je to 1971 až 1981. Já si myslím, že James Potter je narozený nějak roku 1970 něco. A tím pádem by to muselo být potom, co typnu si 1981. Sakra. Já jsem si to... Sakra, to mě mrzí. Takhle blbě vypadnout. Já jsem věděl, že to je jedno z toho. A chtěl jsem i původně dát těch 1971. Sakra, já blbě počítal. Já jsem si to blbě odhadl. Nic, dáme ještě jeden pokus určitě. Tak tady nám to vyhodilo teda stejnou otázku, jak to víme, že je Tom Riddle. Ty otázky jsou teda evidentně stejné, já měl pocit, že jsem to, na začátku, když jsem to nějak jako to, tak se mi to ukázalo jako jinak. Tak dobře, tak vrátil jsem se na stejnou pozici, ty otázky jsou teda asi stejný. Nevím, jak je to možná, ale mám pocit, že když jsem to předtím, jako když jsem tu hru našel, tak když jsem to aktualizoval, že ta otázka první byla jednou jiná, ale tak nevím. Takže tady si odpovíme správně a budeme se snažit teďka dál. Jak se jmenoval siročinec, ve kterém byl Voldemort vychován? Tak tohle upřímně vůbec nevím. Wool's Orphanage, Our Lady of Mercy Orphanage. To by mohlo být, ty vole. Our Lady of Mercy Orphanage, ty vole, nevím. Bridle Orphanage, St. Edmund's Orphanage, to vůbec nevím. Zkusím to vytáhnout někde z paměti, protože tam je scéna, když se tam vlastně jako ve filmu je scéna, tam je nápis. A tam si myslím, že je ten nápis dost krátký. Že to je buď Bridle, anebo Wool's Orphanage. Je to jedno z toho podle mě, protože ten nápis byl dost krátký, co si tak vybavuju. Tak to byla prostě jenom kratičká jakoby poznámka. Je to druhý záchytný bod. Myslím si, že to buď je to Bridle, anebo je to Wool's Orphanage. Protože já jsem si první myslel Our Lady of Mercy nebo St. Edmunds, upřímně hned na začátku. Jenomže, jak si vybavuju ten nápis, když tam ten Brumbál šel v té scéně, v té vzpomínce, tak si myslím, že to bylo strašně krátké, ten název. Jestli to teda byl název tam, možná tam bylo jenom Orphanage a něco nad tím a myslím si, nevím. Tak, já nevím, dáme Dčko. Myslím si, že nebylo moc Dček, dáme Wools. Yes, ty vole. Nice, tak to jsem rád. Výborně. A už jsme na otázce za 64 640 v Česku. Jaké pasti použil Barty Skrk Junior, aby se dostal do Moodyho domu? No já si myslím, že tohle není úplně přesně položená otázka. Já předpokládám, že je to myšleno tak, čím zamaskoval tu situaci. On potom nechal poskakovat popelnice, což by měly být dustbins. A myslím si, že to bylo tak, že oni ho přemohli a pak právě, aby to zamaskovali, že on si myslel, že tam je vetřelec, tak pustili ty dustbins. Takže dáme A. Yes. To jsem si byl celkem jistý. Which of these Black Family member does not disown Sirius? Který vlastně nezavrhl Siriuse. Byl to jeho strýc, podle mě se jmenoval Marius. Nebo Olford Black? Myslím si, že to byl určitě jeden jako strýc jeho. Ale teď který to byl? Alford nebo Marius? Vím, že on to tam říká, že mu dal peníze. Já si myslím, že to byl buď... Alford... Mě to tahne k tomu Mariusovi, ty vole... Nejsem si jistý. Marius nebo Alford... Když ten Marius, tyjo... Nemotá se mi to z něčeho jiného spíš? Já vím, že to bylo tak, že ten jeho strýc mu pomohl a že potom byl taky odstraněný z toho gobelínu. Že to bylo... Ten Marius bude něco jiného. Marius tam možná ani nebyl. Marius byl nějaký ten léčitel, podle mě.
Jo, Marius je podle mě jméno léčitele nějakého u svatého Munga, to bude Alford, dáme Alford. Yes. Kdo poničil rozplývavou skříň v Bradavicích? No, původně ji podle mě poničil Protiva, protože je to ve druhém díle, kdy on vlastně Harry se dostane kvůli tomu, že nanosil do hradu bláto, tak si ho vezme k sobě Filch do kabinetu. A myslím si, že je to tak, že skoro bezhlavý Nick poprosí Protivu, aby tu skříň zhodil nad Filchovým kabinetem. Fred a George do ní pak nacpou Montague, já myslím, v pátém díle, ale to podle mě by nemělo hrát roli. Já si myslím, nebo jsem o tom skoro přesvědčený, že to byl Protiva. Yes! Yes, tak krom té jedné chyby, zatím ty vole, jsem to nějak odhadl vždycky. Ale musím teda BuzzFeed pochválit tuhle tu stránku, protože ty otázky jsou těžký, jo? Reálně jsou fakt těžký a je to dobře. Zákazníkem pro štítové klobouky, pláště a rukavice od Weasley, od kratochvilných kouzelnických kejklí. Tady je to Weasley's Wizard Weasley, což je hodně hezký překlad. A vím to přesně, je to ministerstvo kouzel, protože oni to sami říkali, že jsou až překvapení, jak málo lidí umí pořádně štítová a další kouzla. A ministerstvo v nich jakože na počátku vlastně, kdy začali toho Voldemorta se snažit potlačovat, vlastně díky tomu, že popletal na to rok sral, tak to bylo ministerstvo kouzla, tady jsem si naprosto jistý. Výborně. Co profesorka McGonagallová měla na sobě, na klobouku, na bále nebo tom plese ve čtvrtém ročníku při turnaji tří kouzelníků. Pine cones jsou, doufám, borové šišky. Holly, jak už jsme se jednou dívali, tak by měl být ten sesmín. Ale nevím, co je mistletoe a nevím, co je thistles. Musím se na to podívat upřímně, takže zase vytahuji svůj překladatelský nástroj. Thistles je bodlák. To si myslím, že by mohlo být ono. Co je mistletoe? Je to i melí. Holy teda pro jistotu, ale je to ta cesmína. A pine cones jsou podle mě šišky z borovice. Borová šiška, dobře. Já si myslím, že to byl bodlák. Někde mi to tady vzadu říká, že to byly bodláky, že měla na tom klobouku bodláky. Budu Harry Potter milionářem nebo ne? Budu! Budu sice na druhý pokus, ale budu. Udělal jsem v něm teda jednu zásadní chybu. Tady, v těch letech. Ale jinak jsem to zvládl, jo? Upřímně, tohle... Ty roky, to je můj problém obecně, skoro u všeho, takže to se vůbec nedivím, že jsem se spletl, ale měl jsem tady hromadu štěstí, protože upřímně tady tohle to jsem víceméně odhadoval. Ale zase na druhou stranu byly třeba otázky, které byly až tady a byl jsem si naprosto jistý, takže je to asi hodně individuální, ale musím říct, že tenhle kvíz byl sestavený skvěle. Klidně si ho zkuste, je možné, že tam se ty otázky nějak střídají, ale protože já to mám otevřené v tom prohlížeči a aktualizoval jsem to, tak se to třeba nezměnilo. Dávám ho dolů do popisku, samozřejmě jste si ho mohli vyzkoušet ještě dřív, než jsem ho začal dělat já. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak samozřejmě dejte like, případně odběr a samozřejmě se můžete těšit na klasická videa, která tady vychází, tedy Potterovu hodinku, magickou sedmičku a další tady tyto běžné pořady, ale myslím si, že tohle také nezaškodí. Doufám hlavně, že se uvidíme u nějakého příštího videa, ať už to bude cokoliv.